Čau lidi, máme pro vás pár vtipných a šílených momentů z našeho community roleplay serveru. Připravte se na pořádnou porci smíchu a divných situací, které jen tak neuvidíte. Pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte dát like a přihlásit se k odběru, ať vám nic neuteče. Tak se pohodlně usaďte a pojďte se s námi bavit. Hovorím, ja som tam prilepený. Lone, môžeš ísť aj 50 a nezhodíš ma. To bolo rýchle. Vám sa najviac aké auto ľúbi? Ten profesionál trénovaný. Kurva. No ty vole, to... Je. Všechno. Dobře. No, někdo mi ho řekl, že nejde vybírat. 20k mi nešlo vybrat. Že to jinak nejde, jo, takže aspoň nějak tak. Jo, dobře, pane, OK. No, dobře, madam. Jo! Jejda. Jo! No, tak už nebudeš. Vrci, musíte se očistit od těch sraček. To jo, banzaj! Ne, počkat, teď taky vejšky! Já jsem to říkal, že nemají skákat takovýhle vejšky. No. Jsou dobrý, pane, pojď se, šup. Ještě níž. No počkej, Až jak to přežili, pane, nebuďte posera. Ty děláte prdel, ty vole, koko. Oni to přežili. Přežili to? Jak skočil s rádiem. Kdybyste tady spolupracoval, nehulákal po mně, tak ještě jako beru v potaz, ale vy tady opravdu jako nespolupracujete. Ale prečo, on si máme vymýšľať? Zrobte mu testy, ty kokos, odrežte mu tam zistíte, že je Maričku a takéto veci. A hlavne mu pozrite nožteku, či nemá kokeš, lebo on si vymýšľa a potom ja mám z toho nervy, chlape. Chápete? No. Tak když si přičíchnete taky ke kundě, tak smrdí jako ryba. Na to jsem zvyklý. On najebal. Nebylo on, doufám, že ne. Byl to on? Dick. Co nás tady hysteriko fester? Jasný, a pojďme. Jebe, tady mají padaj auta mi na hlavu. Co to je? Co to je, já to mám v piči toto. To je pro dnešek vše lidi. Doufáme, že jste se bavili a užili si tyhle vtipné momenty z našeho community roleplay serveru. Pokud se vám video líbilo, dejte like, přihlaste se k odběru a nezapomeňte sdílet s přáteli. Napište nám do komentářů, který moment vás rozesmál nejvíc, nebo co byste chtěli vidět příště. Sledujte nás, ať vám neuteče další dávka zábavy, mějte se skvěle a uvidíme se příště.